jsem Libor Peltan a rozhodl jsem se vám povědět něco o tom, jak funguje světová DNS komunita. Na příkladu toho, jak se vyvíjely katalogové zóny. Takže nejprve bychom si něco pověděli o tom, kdo vlastně, nebo co vlastně jsou největší open source implementace DNS serverů. Pochopitelně znáte asi Bind, který se dneska už jmenuje Bind 9, protože do názvu přibral svoji verzi. Je to už asi čtyři dekády starý projekt, který dlouhou dobu platil za jedinou a hlavní a nejzákladnější open source implementaci DNS, a to jak autoritativního serveru, tak rekurzivního. On dokonce umí tady ty dvě funkcionality mezi sebou jaksi zkombinovat, takže v některých případech umí hezky provozovat, třeba, třeba zařídit rekurzi v rámci nějaké autoritativní odpovědi a tak. A vzhledem k tomu, že je to dlouho vyvíjený projekt, tak se sebou nese i hodně koulí na noze a je tím pádem považovaný za hodně pomalý, což bude vidět hlavně v, v porovnání s těmi novějšími projekty, i když se snaží tohle zlepšovat a taky třeba hodně obtížně konfigurovatelný. Třeba zprovozní provozní DNS sek na bindu nebyla nikdy tak úplně jednoduchá věc. Teď se to sice zlepšilo, ale bandí problém celkově je, že sice v něm pracuje spousta hodně chytrých lidí, kteří jsou schopni táhnout ten vývoj dopředu, ale mají také spoustu zákazníků nebo podporovatelů, kteří jsou ochotní platit hodně sumy peněz za to, že fungují pořád, tak jak fungovali vždycky. A to je trochu brzdí, by řekl bych řekl, ve vývoji. Společnost NLNet v dávných letech vybudovala v zemí, byla velkým poskytovatelem internetu, vybudovala snad tuším je, z jednu z největších ISDN sítí na světě ve své době. A když byla prodána, tak, tak vznikly peníze, které bylo radno investovat třeba do rozvoje internetu. A jedním z prvních projektů bylo NSD. Jeho historie je taková, že se hledala alternativní implementace k provozování některých měných serverů root zóny, aby se vytvořila diverzita vůči bindu 8, který byl tehdy všude přítomný a taky, aby se udělal lepší výkon, takže vzniklo NSD jako autoritativní DNS server, taky open sourceový, který se zaměřoval právě na tento úkol slavovat root zónu, případně nějaká TLD, to znamená velké zóny, mít velký výkon odpovídání, ale problém je, že jeho jednoduchá architektura neumožňovala tak snadno rozšiřovat funkcionalitu, nebo prostě nebylo investováno do toho, aby uměl všechny věci, které uměl Bind, a které umí jiné implementace DNS serveru dneška. A vzhledem k tomu, že mu chybí nějaká ta základní funkcionalita už letitá, tak je pak problém doimplementovávat i tu, i tu současnou pokročilou. Takže NSDčko naprosto dosahuje nejvyšší výkonu, jaké vidíme, ale občas mu chybí i celkem základní věci. Elena později vyvinuli i rekurzivní server Unbound, který se stal vlastně takovou hodně alternativou k bindu v té roli rekruzivního serveru. A pak i Open DNS, což byla implementace toho dns podepisování, která byla opět ve své době pokroková, zase zastínila bindy utility i v, tomto, v této oblasti. A když se třeba v Knoto viděl DNSSEC, tak jsme se hodně inspirovali tím, jak to dělá Open DNSSEC, Ale v současnosti překvapivě pozorujeme, že pozorujeme, že někteří operátory a uživatelé přecházejí od OpenDNS jako ke Knotovi, takže nevím, čím to je, jestli ten vývoj se nějak zpomalil, nebo co je ten zásadní důvod. Jo, třetí implementací open source je PowerDNS, které z začátku nebylo ani open sourceové. Vzniklo jako komerční projekt, ale brzy bylo open sourceováno už po pár letech vývoje. A opět tu vidíme, že má jak autoritativní, tak i rekurzivní ku softwaru. Ten autoritativní Power DNS se vyznačuje tím, že na rozdíl od ostatních DNS serverů, které typicky fungují tak, že, se, vezmou textový zone file, ten načtou do paměti a z ní pak odpovídají, tak Power DNS odpovídá rovnou z nějakého databázového backendu. Může jim být třeba MySQL, Postgres, cokoliv takového. To samozřejmě znamená, že když přichází spousty dotazů, když je potřeba prostě výkon a přichází třeba miliony dotazů za do sekundu, tak to nestíhá, protože ta databáze prostě není stavěná na to, aby, aby zvládala tolik transakcí za sekundu. A proto má v sobě PowerDNS třeba i různé cache, které třeba pro opakované dotazy jsou schopny si jakoby zapamatovat, jak ten dotaz té databáze dopadla a neptát se po každé znovu. Jenomže když, což je ten nejčastější případ, když většinu trafiku tvoří nějaké útoky nebo nějaké chyby, tak ty se typicky ptají na náhodná jména a ty se pak musí teda po každé dotazovat do té databáze, takže tady, tady v tom je, řekl bych, taková slabina Power DNS. Naopak jeho silná stránka, nebo silná stránka tady toho konceptu toho databázového backendu je replikace. Sice DNS má už od někdy, těch bind, někdy do toho bandyho světu má svoji vlastní replikaci, která se jmenuje zónový transfer, určitě oni všichni, kdo dělají v DNS, někdy slyšeli. Ale ten má své vlastní problémy, vy jste dobrý, ale uh, samozřejmě některé problémy. A pro, pro některé operátory je zkrátka ta databázová replikace více zvládnutý proces, takže pro ně je to někdy příjemnější, když mají teda více těch DNS serverů a musí se mezi sebou synchronizovat, takže vlastně replikace té databáze, pokud ta databáze nějakým způsobem pokročila, tak je pro někoho jednodušší. Takže to je vlastně silná i slabá stránka toho PowerDNS. DNS. A také má různorodé featurey, které během let uživatelé potom bavit dnes chtěli a ono je prostě implementovalo jako třeba Anim nebo takové věci. No a vlastně nejnovější, jak vidíte na těch letopočtech, pokud jste si ji předtím všimli, tak sice už máte takno DNS letos 12 let, ale je to nejnovější projekt z těch všech autoritativních DNS serverů od CZNICu, Opět vidíte, že máme jednak projekt Knot .dns, což je autoritativní server, a kontrasolver, což je rekurzivní resolver. No a v silnými stránkami Knot .dns je hlavně jeho univerzálnost. Jednak je výkonný, vlastně soutěží s těmi nejlepšími, soutěžíme s NSD, sice jsme v některých, v některých benchmarkcích o něco pomalejší, ale třeba ne, jako nás, násobně jako bind, ale jenom o něco. A s, s pomocí XDP, o kterém jsem už vedl i jiné přednášky, dokonce jsme naopak i zase rychlejšími. A máme taky, jsme jakoby častokrát na špici vývoje toho samotného DNS, takže, jako vidíte možná, i pak v té sekci o tom katalogu snažíme se dělat prostě to nejmodernější, co se v DNS nachází. A snažíme se taky, aby to bylo uživatelsky přívětivé, takže třeba nakonfigurovat DNSek je s Knotem asi nejjednodušší, co kdy bylo. No, tím jsme prošli, jaké existují tedy open source DNS implementace, jich víc je třeba Jadifa, ale o té bych nerad mluvil, protože, protože je víc problematická, radši o ní taky nemluvte. Druhá sekce, se kterou bych vás rád seznámil, je jaké jsou mezinárodní konference, na které se vlastně tito vendoři a také operátoři a uživatelé mohou setkávat navzájem a povídat si tam, kde se to tedy týká DNS a provozování DNS serveru. IETF, asi všichni tušíte, co to je, já jenom řeknu stručně, že to je vlastně internetová komunita, taková celosvětová, která se stará o rozvoj internetu jako takového, stará se o to, aby internet byl interoperabilní, aby všechny počítače, které jsou k internetu připojili, si vzájemně rozuměli. A proto vydává Internetové standardy v podobě RFCček a BCPček, což jsou takové dokumenty popisující, jak mají nějaké aspekty internetu fungovat. A takový polotovar RFCčka nebo BCPčka je Internet Draft. Je to vlastně draft jako takový, neměl by to mít žádný význam, ale častokrát se svůj význam mají i ty internetové drafty, které se nakonec RFCčkem nestaly. ITF se setkává osobně v obřích konferencích třikrát ročně typicky se střídá, kde někdy je to Severní Amerika, Jižní Amerika, Ázie, Evropa. A za měsíc bude dokonce ITF konference v Praze. A ITF se dělí do takzvaných pracovních skupin, working groups, a každá z nich má na starost nějaký aspekt, nějakou část fungování internetu. Pro DNS je nejzajímavější pracovní skupina DNSOP, která je taková obecná, jmenuje se jako DNS Operations, takže tam se řeší všechno od DNS cyklu přes různé způsoby konfigurace serverů. A i ty katalogy se řešily právě v této pracovní skupině. DeepRive se stará o soukromí, takže vlastně šifrování DNS dotazů. A každá z těchto pracovních skupin, kromě toho, se setkává osobně na té konferenci, tak má i svůj mailing list, který je živý celoročně a tam se. Diskutují různé aspekty budoucnosti a hlavně se tam diskutují ty internetové drafty, které si ta pracovní skupina vezme pod svá křídla a snaží se je dotáhnout do té podoby toho RFCčka. Druhou významnou skupinou celosvětovou starající se o DNS je DNS OARC, což je vlastně takové výzkumné centrum, které se zabývá analýzou vlastně různých aspektů DNS, třeba analýzou velkých DNS provozů nebo, nebo, právě i těch operation záležitostí. A to se setkává dvakrát ročně, taky na různých místech často. Ten její meeting bývá kolokovaný. Já jsem slovo, anglické slovo collocated neuměl líp přeložit do češtiny. A ten víkendový meeting o ARKu bývá často přilepený k nějakému dalšímu týdennímu, týdennímu meetingu, třeba to ATF nebo, nič, nebo něčeho jiného, nebo RAIPu nebo tak. Ale má i metrmoustové kanály, kde se diskutuje také celoročně a kde se právě hodně setkávají lidé z DNS komunity, ať už výzkumníci nebo vendoři serverů nebo uživatelé a tak podobně. Další skupinou je třeba Center, což je Združení evropských provozovatelů TLDček, je tam i CZNIC. a to se setkává různě často, ale má většinou nějaké. Tématicky laděné workshopy, já nevím, třeba security workshop, se zabývá samozřejmě bezpečností tak podobně. No a pak jsou různé network operators group, kde se setkávají operátoři sítí a tam se zpravidla mluví jednak o routingu a jednak o DNS a dalších problémech, které se týkají network operátorů. Takže tam je i toho témata DNS docela dost obšedněno. Dost Máme náš CS, no, který je československý, ale ten nemá takový světový dosah. No a nakonec bych vám teda rád pověděl o tom, jak vznikaly ty katalogové zóny v tomto prostředí. Zájem o to, aby se určitým způsobem přenášela konfigurace mezi DNS servery, existuje už od pradávna v DNS a nikdy nebyl nějak pořádně vyřešen, protože zatímco zóna se přenáší zónovým transferem, tak ta samotná konfigurace serveru musela být vždycky řešena individuálně a to ještě ani nebyly žádné Kubernetes a podobné věci. Ale, a už a nakonec se v roce 2016 podařilo v Bindu naimplementovat uh, jakoby si první, první implementaci katalogových zón, což je vlastně to, že se konfigurace toho DNS serveru naserializuje do něčeho, co připomíná normální DNS zónu a pak se to pomocí zónových transferů přenáší mezi servery. Ale oni to udělali dost komplexní, do té katalogové zóny se pod různými DNS typy serializovaly všechny možné konfigurační občny a některé aspekty toho byly nedořešené, a hlavně to fungovalo hrozně pomalu. A, a takže sice to bylo jako funkční, ale v praxi skoro nepoužitelné, a to i přesto, že se podařilo na, naimplementovat. Eh, nějaký skript, který fungoval nad PowerDNS a byl schopný konzumovat tady tu katalogovou zónu a konfigurovat podle toho PowerDNS, ale ten, myslím, ani neuměl taky zkonzumovat všechny aspekty a všechny konfigurační občny. Takže celkově ta situace byla neutěšená a vlastně ta idea toho, ty katalogové zóny udělat použitelné, pořád v té DNS komunitě rezonovala. A na FOSDEMu 2020, což je zajímavý, že je to další další meeting, o kterém jsem předtím nezmínil, kde který FOSDEM se, je hlavně meeting open source vlastně všeho, Ten jeho hlavní náplně je prostě open source software, ale ku podivu se na něm tenkrát sešla početná, početný zástup, zástupců těch různých vendorů, o kterých jsem mluvil dříve, byly tam nějací zástupci od Bindu, nějaký, protože se to dělo v nizozemí, odkud pochází jak NSD, tak PowerDNS, tak jsme se i ti. Chyběl jsem tam vlastně jenom já. Tak tenkrát si tam... Tenkrát si tam... Já jsem to naštěstí pak viděl ze záznamu. Tenkrát si tam Leo Westleine postěžoval, že, že, prostě ten bandí katalog je nepoužitelný, že to startuje celý den a z, že by rád poprosil, aby se, aby se objevily nějaké implementace lepší. A ku podivu, tam, tam to chytlo určitý spát a vlastně se toho chytli naštěstí všichni. Já jsem teda tenkrát, že 2020, tak začaly COVIDové uzávěry, tak jsem se zavřel doma a začal jsem něco baslit ale naštěstí jsem teda... A zeptal jsem se i na tom metrmoustu v tom oarku, jestli ostatní baslí taky něco. A oni řekli, že sice nebastlí, ale že teda něco dáme dohromady. A začali jsme se bavit společně. No a já jsem baslil nejrychleji, takže už, už za dva měsíce jsem měl jakýsi proof of concept a během toho covidového roku jsem naimplementoval aspoň to konzumování v knotu do takové míry, že se to dalo note a rok později v dalším major vydání už jsme měli i všechny ostatní ty featurey, které jsou potřeba k tomu, aby se s katalogovými zónami dalo pracovat. Ale tím, že vlastně jsem trochu přeběhl jakoby té standardizace a i nějak, prostě nic tam bylo nedomyšlené, takže dodnes je potřeba tam ještě doladěvat nějaké drobné věci, ale víceméně už naši uživatelé nám dávají kladný feedback, že provozují katalogové zóny a jsou s tím poměrně spokojení. A ono to zní jako, že to bylo, že to bylo předčasný, že prostě jsem si měl nejdřív dohodnout, že jsme měli nejdřív teda vytvořit ten internetový draft a udělat RFC a pak to začít implementovat. Jenomže že tímhle způsobem by se to právě dělalo problematičtěji, protože je to takový problém slepice a vejce. Dokud nemáte žádné běžící implementace, tak vám nikdo moc nevěří, že ten draft je jako k něčemu, že ten, prostě ten internetový standard popisuje něco, co, co se dá naprogramovat a něco, co je k něčemu. Takže je potřeba to dělat takhle paralelně. A to je právě to, co jsem chtěl na tady tom tolku říct, jak to, jak to funguje. Říká se v IT v takzvaný running code, že prostě když máte, když máte nějakou le, nejlépe více než jednu implementaci nějaké featurey v tom DNS, to znamená, když více než jeden vendor něco naimplementuje a funguje to vzájemně, tak to je ta nejlepší situace, kdy může vzniknout RFCčko. To je ta jiskra, která to zapálí, protože to vlastně říká, že existují interoperabilní implementace a stojí za to popsat ten jejich protokol, který pak bude sloužit i všem ostatním. No, implementace v těch ostatních DNS serverech se trochu zdržely a nakonec se podařily loňského roku. Nejdříve Aram Sargasian v Bindu naimplementoval tedy ne, tu konzumaci a pak teda všechny ty ostatní aspekty katalogový zón a v Pavlenene se to podařilo taky. A ku podivu, ačkoliv Vilém Toro byl vlastně jedním z těch lidí, kteří to na začátku dokázali nejvíc slepit, který prostě, když jsme se potřebovali dohodnout, tak on byl ten, kdo založil Metermoustový kanál, on byl ten, kdo založil první draft RFCčka, tak ten, ten je vlastně jakoby šéfem toho projektu NSD tak tam se nepodařilo to naimplementovat už i proto, že NSD právě mu chybí nějaké ty featury, které jsou základní v tom DNS a pak ty katalogy tam problematicky fungují, ale on nabaslil aspoň nějaké externí skripty, které jsou schopny jakoby zvnějšku konfigurovat ten, ten, NSD démon tak, aby, aby fungoval s nimi katalogy. No a sešli jsme se vlastně osobně pak na IT ve Vidni, které bylo první osobní po covidové. A tam jsme všechny tady ty implementace dávali dohromady a vytvořili jsme veřejně dostupnou jakoby DNS cluster takový malinký, kde běží ty různé implementace a kde se náhodně generují zóny a oni se je právě vyměňují pomocí těch katalogů. Takže tam se prokázalo, že skutečně naše implementace jsou vzájemně interoperabilní. No a nakonec, já teda bohužel jsem to musel takhle těch slajdů a nakonec, protože ta chronologie by tam pak nedávala smysl, takže jak vidíte, tak už velmi rychle, tedy jak Vilemo, které jsem chválil při minulém slajdu, tak založil GitHubové repo pro ten náš internetový draft. Tam vlastně jako v tom GitHubu nevznikal kód, ale vznikal tam ten dokument. A už v červnu jsme dokázali vydat ten první internet draft, verze 0.0. No a pak jsme se o tom ještě tedy dva roky hádali, co tam všechno bude a nebude protože ten, ty katalogové zóny mají ještě určitě nějaké takové, to bych si musel pak rozebírat moc podrobně, ale mají prostě nějaké další v sobě aspekty, nějaké další featurey se přenášejí nebo právě nepřenášejí tou katalogovou zónou. A měli jsme na to různé názory, takže jsme se hádali na Metermostu během toho roku 2001, co tam všechno bude a nebude. No a také jedním z problémů bylo, že vlastně náš, naše RFC má příliš mnoho autorů, to je, JTF má svoji policy, kolik, kolik jako minimálně a maximálně autorů může mít RFC. A to jsme přesáhli, naštěstí na to existuje výjimka, protože mezi těmi autory se pak nacházeli vlastně zástupci všech těch vendorů a i ti nejvíc zapálení jako zástupci těch operátorů, třeba právě ten Leo nebo Petr Tomasen, ten se z deseku, myslím, teď bych se nerad spletl, té německá firma poskytující DNS a DNSSEC. A ten právě byl hodně pro nás inspirativní, jeho dotazy a tak, a podílel se třeba i na nějakých odstavcích toho RFC, takže tam prostě musel být jako autor, Ale nakonec se to všechno podařilo a letos v červenci se ten náš internet draft proměnil v RFC, na což tedy můžeme být hrdí. A jak bych řekl, prostě šťastný konec. Existují katalogové zóny, existují jejich implementace, které jsou vzájemně interoperabilní existují popisující RFC a tak by měl svět v internetu fungovat, co se týká všech aspektů, nejenom DNS. Tak vám děkuji, že jste to vyslechli a ptejte se, co vás napadne. Máme asi dost prostoru ještě časového na dotazy. No, máme dotaz. No, v jaké fázi je to RFC, jestli je to draft standard, proposed standard? Ne, je to propov standard. Aha. Ale propov standard u RFCčka znamená, že je to de facto standard, to prostě všichni poslouchají. To. Tak všechno, tak děkuji Libore za prezentaci. No.